Ahoj, tady Eli a hrajeme King's Quest. V minulé epizodě jsme snad konečně správně prošli toto bludiště, tyto jeskyně a snad jsme udělali to nejlepší, co se dalo. A teď musíme přežít do dalšího dne. What if I lost another friend to that dragon? I could have saved Mr. Fancy Cakes. What was I thinking? Nedá se nic dělat. To kvůli těm skřetům. Ne, kvůli mně se tak stalo. No jo, dobrý. Tak jo. Teď vzhledem k tomu, že už jsem v plné síle, tak asi bude výhodnější získat tu židli, abychom měli víc peněz. Takže maso dostane krysa. Krása. Tak jo, výborně. Takže teď bude potřeba další minci. Protože asi to ještě nebylo vidět na videu, ale to jídlo, co prodával ten obchodník, tak bude stát 2 zlaté mince. Takže já si musím vydat semhle. Tak. Krása. Ještě bych se mohl podívat k ním, jak se jim daří. Časy ještě nejsou úplně v plné síle. Ale musí být plné síle. Hello. Hello. How are you feeling? Worse than yesterday, as you can. No, no. Co na plat? Ale ta Amaya, nebo jak se jmenuje, to zvládne a ta ženská. Ta to snad taky ještě zvládne. Tak, jak to vypadá tadyhle? Toto zdá se už vyrostlo do výše. A to je krása. A výborně. To je další mince. Jsem si sebral něco, jo? Sebral jsem si tohleto, výborně. While it seemed to be empty right now, I figured if I ever lost something, I might want to check here. Aha. Oh. Co je toto za věci? Dobrá, no. Tak jo, mám 3 zlaté mince, to je krása. Víc, než jsem kdykoliv od začátku hry měl. Tak jo, teď se musíme asi vydat tudy. I když se nad tím zamyslím, možná bych se mohl vydat až později. Koupím si to jídlo. Tak, dobrý den. Když se nad tím zamyslím, tak si můžu technicky koupit už všechno. I'll take it. Enjoy. Nevím, já zatím to ještě tady nechám. Goodbye. Golden tag. No jo, možná to budu potřebovat později, ale stačí toto teď. Tak, jde se zpátky za těmi hobnanigany, nebo jak se jmenujou. Snad už budou schopni udělat správně tu bombu. Dobrý den. Tady máte papání. Oh, how fancy. Is this the last bowl of porridge? Looks like enough to last us 2 days, and not one giant snack. Right, Chester? All right, woman, feed me.
Tak, ježiš. Jsem se možná dostal k ním docela na chvilku. Tak, jo, to máte. Teď jste v plné síle. This should work. Stand back, your majesty. A dud? Chester, are you kidding me? Well, Muriel, we have food now for a week. I just love the taste of powdered boom soup. It warms my soul. But, oh well, you're right. Scoot over, let me have a taste. Our path to escape is clear. Find us a key, and we will break out of here. This looks dangerous. I hope the guards don't catch me with it. I need to find a light for this fuse. Výborně. No tak fajn, no. Ach jo. Tak jo, mám výbušninu. Asi teda. Kontraband, jistě, no. Musím přijít na to, kde jí zapálit. Tak jo, teď se podívám ještě tam, kde jsem dneska nebyl. Nebo tady minimálně, kdyby mě mělo něco čekat. Akorát to stejně vypadá, že je tady pár míst, kam se nebudu moc ani podívat. O, výborně. Tak, to mě vyrostlo. Teď bych to snad mohl dát tady sněhurce. To máš. Budičku. Ach jo. Ano. Krása. A vida, už tady nestojí. A máme tady i oheň, takže můžeme se zahřát. Ale zatím ohništěm něco je. Tak jo, tak to odpálíme. To je hezký, že ten kontraband. Hezký nakreslený oheň. Že ten kontraband jsem zatím nepotřeboval ani v jednom případě uložit. Ale kdo ví, třeba by to bylo potřeba, kdybych se rozhodl to hrát nějak jinak. Dobrá. Co nás teď dále čeká? Co to je, Dodo? Goblins love stories, especially fairy tales, and they always wanted to hear more. Well, I love stories too, Grandpa. Samozřejmě. That's why. But the goblins were obsessed with them. They couldn't just enjoy their stories like you or me. They based their whole lives around them, collecting and hoarding everything they could from their treasured tales, even if it meant stealing. Oh. Není to král? To asi ne. Zajímavé. Dobrý, ale jo, to je asi jediná cesta. Počkat, kudy teda jako, kudy jako oni přišli. Přišli jenom tady tak nějak rozbili. No dobrá, můžu si dostat dovnitř? No, vypadá to, že i jo. Tak jo, kam se dostaneme teď? Sebral jsem, doufám, tu. No, asi jo. A no, výborně. Co tady bude? No, se může hodit.
I need to be careful I don't get caught with this. To bez zesporu, no. A já to jsem nechtěl. Ještě jsem se chtěl podívat, jestli to něco dalšího zajímavého není. To je jídlo, nebo zlato, nebo... Oh. Nemůžu na to něco použít? Nemůžu na to něco použít nic, tam se můžu dívat, chápu. A dobrá. Tak jo, tak s tím to asi můžu uniknout. Že mám kleště. Akorát teda nevím. Co mi to zaseklo hlavně. A dobrý, už to funguje. A doufám, že tím, že uteču s jedním z těch vězňů, takže to neovlivní životy těch ostatních. Ale tak jako momentálně žijou. Pořád mají šanci na to, že přežijou. Já jsem pro ně udělal, co jsem mohl. Ještě respektive možná by se mohl podívat, jak se jim daří. Ale cítím se, že určitě ještě pár dní vydrží. A ta Amaya, ta bude určitě v pohodě. Jak se vám daří? Jo, to ještě vydržíte. Momentálně jsem naživu a stačí ještě jeden den. A Amaya, ta to zvládne všechno. Doufám teda. To byla hudba jak z Quest for Glory. Tak jo, tady se teď dívají. Tak jo. Mám spoustu věcí. Můžu použít tohle? No, nechám se to radši na později. Oh, hello. Nice rocky buddies. Come in. Share our delicious soup. Some for you and some for you. I call you Stony, and you Marbles. You can be Sandy. You're scaring me. I'm scaring myself. Guys, the alarm. We better get a move on. You guys go. My new friends will protect me. Muriel, we don't have time for this. Go. I'll be waiting right here for you. I want to make sure the other prisoners get fed. Výborně. After all these years, you still find ways to surprise me. Get out of here! Oh, běží rychle. I was off to seek an audience with the Goblin King. If I could get my hands on his key, perhaps I could set the other prisoners free. Did you have a particular reason for choosing the Hobblepots? It would take a miracle to get out of this one, and in the absence of miracles, tricks would have to suffice. But Amaya could have wrecked all those rock bottoms. Anyway. Would you mind calling for a guard to carry her off to bed? But, Grandfather, I'd like to hear more. Which part did you like the best? The mischievous goblins? Or the interrupting boy who wanted to tell a different story? Oh, I was enjoying the goblins. Absolutely, I was. I just wanted to show you that I could... I think it's best to call it a night. The storm has calmed down, and so has she. But, Grandfather, I... Gart! I just wanted to... This is not a time for debating. Go to bed.
We can continue in the morning. As you wish. Good night. Guard, wait. Sorry, I didn't mean to snap. These elixirs have my nerves on edge. It's okay, Grandfather. And thank you. I do still have a lot to learn from your stories. Sweet dreams, Guard. Sleep well. That I can do with my eyes closed. Now you're learning. Ještě tu holku by někdo mohl odníst. There, that's our ticket out. Ježišmarja. No. I'll go ahead. Stay back. I wasn't sure if I could get him across. But he needed to believe I could. No. Co teď mám dělat? Víceméně jedno, co z toho si vyberu, ne? Nemám moc na výběr. Tak, typu už asi teď tudy. Ale to asi stejně více méně, na kterou cestu si vyberu, ne? To bylo tudy. Right. Left. Forward. Left. Right. Forward. Mhm. Co má teď toto býti? Tak řekněme, že tudy. Teď ale nevím, tak zkusíme toto. To vypadá funkční. A možná už by to mohl zvládnout sám. Left. Left. Nemůžu to přeskočit, škoda. Left. Right. Mě zajímá, jestli se to vybírá podle toho, co jsem si já zvolil. Forward. Thank you. Drak. Quick, in my cape. No time to explain. Tak já mohl přenést předtím. Co teď, můžu se pohybovat? Můžu se pohybovat, výborně. To je bez tak jenom stín. Dráček. Nightmares come in many forms. Once you realize what you are actually afraid of, you can start to deal with the fear. Just in my head.
I'm not afraid of you. Hurry. I figured after that scream you'd be back. Let's pick up our story once again. I wasn't actually afraid of dragons. I was still struggling with the loss of a chakra. Now, my decisions meant the life or death of a kingdom. That's the true beast I needed to wrestle with. Teď nevím, jak jsem se dostal sem, kudy, a co teď mám dělat a hlavně kudy je cesta zpátky. Aha, cesta zpátky už není. A dobrá, nějaký šnek tady visí ze stropu. Co mám v inventáři? Pořád všechno svoje a tady nemůžu nic dělat. Oh, projekce, výborně, chápu. Tak je můžu vystrašit. Můžu použít toho draka, předpokládám. Nebo Chestra, můžu použít Chestra na to. Really? Yes, yes, I'm... Skválně, židli. Really? Draka použijeme. Oh. O, mě otevřel cestu, to bych nečekal. I didn't need to wear his crown to be a great king. My old hat suited me just fine, and Daventry was ready for a new adventure. Jo, jo, určitě. Ještě něco zajímavého tady je. Nevypadá to. Tak jde se dovnitř. Co má toto býti? Proč se pohybuju takovým divným způsobem? Nejlepší kniha? Many? Once in a town just like the one you're imagining, there was a beautiful castle that stood high on a hill. All were welcome here. Well, everyone except for the pests. The townspeople cried out to their king, "We must be rid of these rats. They're scaring our children and stealing our cheese." One even ate a baby. The town had become very unpleasant indeed. Uh-huh. Every morning, gold coins clanged through the water well carrying wishes for a better town, but the rats remained. The king, in his finite wisdom, had also been casting wishes, for he desperately needed a plan. As wishes would have it, a wandering piper appeared at the castle gates. The piper offered to expel the rats from the kingdom if the town would overthrow their moronic liege. "Hear, hear," they cried out. "Our throne is but a seat for a hat rack. Rid us of these pests, and the throne is where you'll rest." The stranger pulled out a small flute and played a pleasing melody. The music summoned the rats out of hiding, and they danced on the head of the king. The king shrieked a high-pitched squeal, but the piper continued his song. The rats were led back to the wooded forest where they belonged. The piper returned to the castle to claim his reward, but his knock echoed throughout the halls, and no one let him in. He raised his pipe, and a new melody was played. He watched the drawbridge lower, and a mesmerized kingdom pranced to his side.
With a few simple notes and a turn on the heel, the stranger led them from the castle to the deep, dark caverns below. The throne is now empty, and the well doesn't clang anymore. Mm. Manny knew exactly what to write to incite the horde. He chose every word carefully, fully knowing how the goblins would react to his story. It was brilliant. They did all the dirty work, and he just sat back and watched. I thought I had bested him in the duel of wits, but the mind games were just beginning. No, co teď? Už s ním něco dělat? Nemůžu s ním dělat nic. Můžu to nějak otevřít? No, tady jsou dvě knihy, ale jedna je tady. No. Nemůžu s tím nic použít. A druhá je tady. A můžu se počkat? Jo, takže se podívám na tu knihu. Baby Swap. To je ta správná kniha. Už ji nemám v inventáři, ale to je hezký, že to zvýrazňuje. Jsem se nikdy předtím nevšiml, že by se před mě takhle zvýrazňoval, když ho mám použít. Do nightmares ever come true? Of course, but real monsters are far easier to deal with than imaginary ones. A co teď? Můžu se vrátit zpátky? Zdá se, že nemůžu. Dobrá, co je tady toto? Oj. Goblins ruin everything. Můžeme něco použít? Really? Yes. I'm not sure. Really? Yes. To, že si vezmu čestro do inventáře, to by mě fakt nenapadlo. That would never work. Ale dobrý. Distress! Help us, King! Enough! They're only stories. Can't you just enjoy them for what they are? You've missed the point entirely. Is this how you want your story to be remembered? Oh. Wait. How about a new story? Once upon a time, there lived, let me see what I got here. Dobře. Počkat, nemůžu si... Let me try that again. Jo. There lived Tak co by tady tak nějak mohlo žít? Čestra můžu akorát vytáhnout. There lived a wise little goblin who loved adventures. Even in his young age, stories of the goblin's quests had spread around the land. Like the time he... Outsmarted Quizzical Griffin. In fact, his adventures were so legendary, the goblins decided to make him king. But the goblin adventurer was out of his element and overwhelmed with the work it took to run a successful kingdom.
his friends offered their heart. But it wasn't enough. He was afraid he would never live up to the king who came before. It got so bad that the goblin gave up. But when packing up his things to run away from the castle, the goblin found... He found... his old adventurer cap. And the goblin realized that he wasn't just here to continue the previous legacy. He was here to create his own. One filled with... money. Bravery. And the best group of friends you could ever ask for. Grandpa's gotta hear about this. Told you he'd save us. No, I told you he'd save us. I think it was me, actually. You know, I'm not even sure anymore. All right, Mr. Fancy Cakes, arriva Baracci! And that's my story. Some of the details might have changed over the years, and I certainly left out some parts I wasn't fond of. But I found it's best to enjoy stories for what they are, and not for what you hoped they will be. Ah, you've fallen asleep again, and I think it's time I do the same. You look like you could use a friend. Yeah. No vida. Tak to bylo asi všechno ke druhé kapitole a vypadá to, že jsem... Nevím, úplně tohle to je zřejmě jakási rekapitulace toho, co jsem udělal během toho. Ukazuje se, koho jsem si zvolil nakonec. Ukazuje se, koho jsem asi i zachránil. Kdo nakonec... Nevím, jestli padl, protože to vypadalo, jako kdyby nakonec přežil. Ne, počkej, možná se jmenovalo jinak to zvířátko, ale nevím. Ale vypadá to, že asi přežili všichni ostatní jinak. Určitě, takže to se asi dá považovat za použitelný konec. A tady je, co jsem si vybral nakonec za akci. Ale vzhledem k tomu, že jsem nenašel nic jiného, tak... Nevím, jak jsem se mohl jinak rozhodnout. A konec konců na tom asi zase tolik nezáleží. Tahle ta kapitola, nevím, přišla mi mnohem frustrujícnější než ta první kapitola. Asi hlavně z toho důvodu, že se tam ukázal ten pocit, že... prostě se musím nějak rozhodnout a že když si něčeho nevšimnu nebo něco přehlédnu, takže to bude mít důsledky. Což samo o sobě mě úplně nemusí nutně vadit. A hlavně ty starší adventury obsahovaly, hlavně adventury od Sierry, tady tyhle ty prvky obsahovaly taky, ale problém tady je v tom, že nahrávání a ukládání v této hře je řešeno tak, že tady není nic, co bych si mohl já sám zvolit. Maximálně tam je nějaká duplikace uložených pozic, co jsem našel, ale... docela blbě se to prostě řeší, no.
což... Jako chápu, že třeba ty moderní hry, které jsou dělané na rozhodnutích, jako třeba Life is Strange a tak, tak to možná není úplně nutný, ale i tak mám radši, když se můžu ve nějaké hře vrátit zpátky, kde jsem byl do konkrétního momentu, prostě si ten stav uložit a když chci něco zkusit, tak to jenom opravdu zkusit a pak se vrátit zpátky. To je takové, že ty hry, kde tohle to nejde, tak mám dojem, že to je opravdu spíš jenom z toho důvodu, aby si člověk tu hru mohl zahrát víckrát. I když třeba 90% toho je úplně stejný, prostě stejná hra. Takže nevím, no. Víc by se mi líbilo, kdybych si to mohl ukládat tak, jak chci já, což nakonec se teda dá udělat tím, že si zazálohuju soubor, kde jsou uložené pozice. Takže to zase tolik asi jako nevadí, ale pro hráče, co to neví a co se prostě snaží jenom projít tou hrou, tak je to takové, že v podstatě tím musí projít s tím, co se, s tím, jak se rozhodl na poprvé. Takže nevím, no, preferoval bych něco jiného, jinak ta hra, jako nevím, když se nad tím tak zamyslím, tak zase asi ta kapitola tak špatná nebyla, hlavně na konci, teď už to bylo i celku zajímavý ten příběh. Je to vlastně, jak v tom ten Manny hraje tu roli. To jsem tak nějak pochopil hned, že se asi snažil ty skřety nějak zburcovat a přimět, aby si v podstatě ukradli všechny z toho království. Na druhou stranu příběh o krysaři v podstatě je hodně podobný tady tomuto. Možná tam trošku, možná se tím inspiroval, upravil tam pár věcí, no. Třeba toho krysaře, toho zrovna nenašli. A krysu měli jenom jednu a velkou. Jenom, takže. To úplně přesně nezreplikovali. Takže. Zajímalo by mě, jak to, že jakoby nepřišli na tento příběh předtím. Ale třeba ho neznali, kdo ví, třeba to byl příběh z nějaké jiné země. No dobrá, to asi tak nějak ode mě stačilo, už jsem k tomu kecal hodně. Nebylo to za tak špatná kapitola, i když hlavně v té půlce, kdy jsem úplně nevěděl, co se vlastně má dělat. Měl jsem pocit, že jsem udělal nějakou chybu, kvůli které už nemůžu pokračovat. I když bych asi mohl pokračovat tak či tak. Vlastně nakonec někdo určitě musí přežít, protože hra nedovolí člověku jít spát, aniž by použil to maso. Takže buď to doplní sám sobě energii krehem na maximum, to je první způsob, jak se to maso dá využít, anebo pak už ho používá jenom k tomu, aby nechal nebo uchoval jednoho z těch vězňů při životě. Což vždycky musí jít, předpokládám, takže tak, no. Takže ono by se to určitě dal dohrát, i z tohoto toho pohledu. Ale ten pocit jsem měl, i když to vlastně bylo způsobeno jenom tím, že jsem si neuvědomil, že to maso taky musím sníst u toho stolku. Což chápu, že normálně by to ta hra, jako, normálně ta hra vlastně neumožňuje použít předměty jen tak, co jsou v inventáři. Což jsem zvyklý, že jde z klasických adventur, no. Tady se nedají předměty jen tak použít, no, takže to je ten důvod, proč jsem měl za to, že to možná ani nejde, ale měl jsem se, no. No dobrá. Ale jo, nebyla to špatná kapitola. Podíváme se, co nám ta hra chystá do příště. No dobrá. Asi už ty titulky budou brzy u konce, ale nechám je ještě dojet a už se s vámi rozloučím. Takže děkuji za pozornost a v příští epizodě nashledanou.